Chcete si s dětmi vytvořit svoji zoo a přitom si procvičit učivo obsahu a úvodu? Pojďme na to od začátku. Každý žák dostane 3 listy, instrukce se zvířaty a 2 čtverečkované sítě. Nastříháme si zvířata, která do své zoo budeme chtít použít. Pořádně si přečteme instrukce a podívám se do tabulky, jak velký výběh musím pro dané zvíře udělat. Výběh vystřihnu. Já jsem zvolila tento obdélník, ale tvar je zcela na dětech. No a tady už začíná závěrečná fáze a to je vybarvování výběhu a samozřejmě i zvířat. Jednou z podmínek je, že okolo každého zvířete musí být chodníček, aby zde mohli návštěvníci procházet. No a tady už uděláme velký střih a voilà, naše zoo je hotová. A i když to možná vypadá jako brnkačka, věřte, že plánování, vystřihování, vybarvování, aranžování a počítání zabere poměrně dost času. Každopádně, aby projekt byl úplný, připravila se k němu i pracovní list, kde se ve zkratce děti dozví, co je to obvod a obsah a plní různé úkoly navazující právě na jejich zoo.